Ahoj, lidé dobří. Přečteme si povídku Ztracený dopis. Boženko, řekl pan ministr své choti, nabíraje si důkladnou dávku salátu. Dnes odpoledne jsem dostal dopis. To tě bude zajímat. Musím to předložit ministerské radě. Kdyby to vyšlo ven, byla by to jedna politická strana v pořádné brindě. Na, podívej se na to, děl pan ministr, sahaje nejprve do levé náprsní kapsy a potom do pravé. Počkej, kam jsem to? Vručil pan ministr, hmataje znovu do levé náprsní kapsy. Načež položil vidličku a začal hrabat oběma rukama ve všech ostatních kapsách. Pozorní divák by přitom shledal, že takový ministr má stejně překvapující počet kapes na všemožných částech a stranách těla jako každý jiný řádný muž. Že v nich má klíče, tušky, notesy, večerníky, tobolky, úřední lejstra, hodinky, párátko, nůž, hřeben, staré dopisy, kapesník, sirky, staré vstupenky do kina, plnicí pero a četné jiné předměty denní potřeby. A že hrabaje se v kapsách, mumlá, kam pak jsem to dal? To jsem blázen. Počkejme. Tak jako by činil každý jiný lidský tvor, hrabající se ve svých vlastních kapsách. Ale ministrova choť nevěnovala mnoho pozornosti tomuto ději. Nejbrž řekla, jako by to učinila každá jiná paní. Prosím tě, kdybys raději jedl, vystydne ti to. Dobrá, pravil pan ministr, dávaje veškerý obsah svých kapes zpátky do příslušných míst. Nejspíš jsem to nechal na stole v pracovně. Tam jsem ten dopis četl. Tak představ si, spustil bujaře a nabral si kus pečeně. Představ si, že mě někdo posílá originál dopisu od... Jen okamžik, řekl neklidně a vstal od stolu. Já se jen podívám do pracovny. Asi jsem to nechal na stole a byl pryč. Když se nevrátil ani za 10 minut, šla se za ním paní Božena podívat do pracovny. Ministr seděl uprostřed pokoje, na zemi a probíral list po listu, akty a dopisy, které shrnul z psacího stolu. Mám ti dát večeři ohřát, ptala se paní Božena, tak trochu přísně. Hned za okamžik, děl ministr. Nejspíš jsem to zastrčil tady mezi ty papíry. To by bylo hloupé, kdybych to nenašel. Ale to není možné, musí to tu někde být. Tak se dřív najes, radila paní, a pak to hledají. Hned, řekl ministr podrážděně, jen co to najdu. Byla to taková žlutá obálka, jen to jsem blázen. Bručel, probírá je další stoh papíru. Tady u toho stolu jsem to četl a nehnul jsem se odtud, až mne volali k večeři. Kam se to mohlo podět? Já ti pošlu večeři sem, rozhodla paní a nechala ministra na zemi uprostřed jeho papíru. Potom se rozhostilo ticho. Zatímco venku šuměly stromy a padaly hvězdy. Byla skoro půlnoc, když paní Božena počala zívat a šla opatrně nahlédnout do pracovny. Ministr bez kabátu, rozcuchaný, spocený, stál uprostřed rozvrácené pracovny. Všude na zemi byly hromady papíru. Nábytek odtahán od stěn, koberce naházeny v koutě. Na psacím stole stála nedotčená večeře. Pro boha muži, co to tu děláš? Vyhrkla paní Božena. Ježíši Kriste, dej mi pokoj, rozhořil se ministr. Co pak mě musíš vyrušovat každých 5 minut? Ovšem hned si uvědomil, že ji křivdí a řekl mírněji. To se musí prohledat systematicky, rozumíš? Kousek po kousku. Někde to tu musí být, protože jsem nevkročil nikdo než já. Jen kdybych tu neměl takový zatracený chlejster.
Já ti pomohu, nechceš? Nabídla se soucitně paní Božena. Ne, ne, ty bys mi to tu rozházela. Bránil se ministr, mává je rukama uprostřed toho nevýslovného nepořádku. Jen jdi spát. Já hned ve 3 hodiny ráno si šel pan ministr lehnout. Těžce vzdychaje. To není možné, říkal si. 5 hodin mě přinesla pošta ten dopis ve žluté obálce. Četl jsem jej u psacího stolu, kde jsem pracoval až do 8. V 8 jsem šel na večeři a asi za 5 minut jsem běžel do pracovny hledat. Za těch 5 minut přece nikdo nemohl přijít. Tu vyskočil pan ministr rovnýma nohama z postele a řítil se do pracovny. To se rozumí. Okna byla otevřena, ale bylo to v 1. poschodí a ještě k tomu do ulice. To snad není možné, mínil pan ministr, že by sem někdo vlezl oknem. Ale ráno umiňoval si, to musím zjistit i po téhle stránce. Znovu uložil pan ministr své mohutné tělo do postele. Počkejme, vzpomněl si. Jednou jsem četl v nějaké knížce, že takový dopis nejspíš ujde pozornosti, když leží rovnou na očích. Hrm do toho, že mě to nenapadlo hned. Znovu běžel do pracovny, aby se podíval, co leží rovnou na očích. I viděl hromady papírů, vytahané zásuvky, nesmírný, beznadějný nepořádek svého hledání. Klona a vzdychaje, vracel se ministr na své lože beze spánku. Vydržel jen do 6 hodin. V 6 už křičel do telefonu, naléhaje, aby vzbudili ministra vnitra. V důležité věci, slyšíte, člověče? Když konečně dostal spojení, spustil horečně. Halo, pane kolego, prosím vás, pošlete ke mně hned, ale hned, asi 3 nebo 4 své nejschopnější lidi. No ano, detektivy, to se rozumí, ty nejspolehlivější. Ztratil se mi jeden důležitý spis. Pane kolego, to je takový nepochopitelný případ. Ano, já na ně budu čekat. Nechat všechno v tom stavu, v jakém to je? Myslíte, že to musí být? Dobrá. Krádeš? No to nevím. Ovšem čistě důvěrně nikomu o tom neříkejte. Tak vám děkuju a odpuste. Poklona, pane kolego. K 8 hodině se ukázalo, že těch nejschopnějších a nejspolehlivějších lidí je dokonce 7. Neboť 7 mužů v buřinkách se dostavilo do bytu pana ministra. Tak se podívejte, pánové. Vkládal ministr, uváděje 7 nejspolehlivějších mužů do své pracovny. Tady v té místnosti jsem včera nechal ležet jakýsi velmi důležitý dopis. Ve žluté obálce. Adresa fialovým inkoustem. Jeden z nejschopnějších mužů znalecky hvízdl. Tento tu zřídil, řekl s odborným obdivem. Zatracený prasák. Kdo totiž, děl ministr zaražen. Ten zloděj, mínil detektiv, pohlíže je kriticky na boží dopuštění v pracovně. Pan ministr se slabě zarděl. Totiž, řekl honem, to jsem tu tak trochu rozházel já. Když jsem hledal, to je jak, pánové, já naprosto nemohu vyloučit, že ten dopis je někde tady založený nebo zapadlý. Abych se vyjádřil přesně, nemůže být jinde než v této místnosti. Myslím, že ano, tvrdil bych přímo, že by se měla tahle místnost systematicky prohledat. Ale to už je, pánové, vaše věc, abyste podnikli. Co je v lidské moci? V lidské moci je ledacos. Proto 3 z nejschopnějších mužů se zavřeli v pracovně, aby je systematicky prohledali. 2 vyslýchali služku, kuchařku, domovníka, šoféra a poslední 2 se odebrali na známo kam do města, aby, jak pravili, zahájili pátrání. Večer toho dne prohlásili 1. 3 z nejschopnějších, že je naprosto vyloučeno, aby ztracený dopis byl v pracovně pana ministra. Neboť vyňali i obrazy z rámu, rozdělali nábytek a očíslovali každý list papíru.
Druzí dva zjistili, že do ministrovy pracovny kročila jenom služka, když na rozkaz paní Boženy tam donesla večeři, zatímco ministr seděl na zemi mezi svými papíry. Jelikož není vyloučeno, že přitom mohla nějaký dopis odnést, bylo zahájeno pátrání, kdo je její milenec. Byl to zřízenec od telefonní sítě, kterého nyní nenápadně střežil jeden muž. Poslední dva pátrali někde v neznámu. Tu noc ministr ne a nemohl usnout. Ustavičně si opakoval, v 5 hodin ten dopis ve žluté obálce došel. Četl jsem jej u psacího stolu a neodešel jsem, nežli až k večeři. Ergo ten dopis tam musel zůstat. A není tam. Bylo mu smutno a nevolnost té protivné a celkem nemožné záhady. I vzal si prášek pro spaní a spal jako dřevo až do rána. Ráno shledal, že kolem jeho domu se neznámo proč potlouká jeden z nejschopnějších. Ostatní nejspíš zahájili pátrání po celé republice. Věc je v běhu, telefonoval mu ministr vnitra. Doufám, že brzo dostanu hlášení. Podle toho, pane kolego, co jste mi řekl o obsahu toho dopisu, můžeme říci, kdo by měl o něj zájem. Kdybychom mohli udělat domovní prohlídku v jednom sekretariátě nebo v jedné redakci, věděli bychom něco víc, ale říkám vám, věc je v běhu. Ministr chabě děkoval, byl velmi rozmrzen a chtělo se mu spát. Skutečně také večer jen tak něco zamručel a na půl huby a šel do postele. Asi k 1 hodině byla jasná měsíčná noc. Slyšela paní Božena kroky v knihovně i ozbrojila se veškerou statečností a vynikající ženy a šla po špičkách ke knihovně. Dveře byly do kořán. Jedna skříň knihovny otevřená a před ní stál pan ministr v noční košili a tiše broukaje listoval vážně v nějakém svazku. Pro boha muži, vzdychla paní Božena, co to tu děláš? Ale chci se jen tady podívat, řekl ministr neurčitě. Pod mě, divila se paní Božena. Já vidím, tvrdil ministr a zastrčil svazek na své místo. Dobrou noc, řekl polohlasem a šel pomalu do své ložnice. Paní Božena zavrtila hlavou. Chudák, řekla si, nemůže spát pro ten nešťastný dopis. Ráno na to vypadal pan ministr růžově a téměř spokojeně. Prosím tě, povídá paní, co jsi to v noci hledal v knihovně? Ministr položil lžičku a vykulil oči. Já? Co tě napadá? Já jsem v knihovně nebyl. Já jsem ti spal jako dudek. Ale Vláďo, vždyť jsem tam s tebou mluvila. Listoval jsi v nějaké knize a řekl jsi, že se chceš na něco podívat. Nesmysl, řekl ministr nedůvěřivě. Snad se ti něco zdálo. Já jsem se po celou noc ani neprobudil. Stál si u té prostřední skříně, tvrdila paní, a ještě k tomu jsi ani nerozsvítil. Listoval si v té knize pod mě a ještě si říkal, já vidím. Ministr se chytil za hlavu. Ženo, vyhrkl savřeně, copak jsem náměsíční, ale jdi, uklidňoval se. To se muselo stát. Já přece nejsem náměsíční. Bylo to v 1 hodinu. Stála paní Božena na svém a dodala trochu podrážděně. Chceš snad říci, že já jsem blázen? Ministr zamýšleně míchal lžičkou svůj čaj. Prosím tě, řekl najednou, ukaž mi, kde to bylo. Paní Božena ho dovedla do knihovny. Stál si tadyhle u té skříně a dával si nějaký svazek tady do té přihrádky. Ministr kroutil rozpačitě hlavou. V té přihrádce byla kompletní a úctyhodná řada sbírky zákonů a nařízení. To jsem blázen, bručel. Škraboje se na záhlaví. A vytáhl téměř mechanicky jeden svazek, který byl zasunut hlavou dolů. Svazek se mu v rukou otevřel
Byla v něm vložena žlutá obálka s fialově psanou adresou. Vidíš, Boženko, divil se pan ministr, já bych byl přísahal, že jsem z pracovny neudělal ani krok. Ale teprve teď si tak nejasně vzpomínám, že když jsem si přečetl ten dopis, řekl jsem si, to se musím podívat na jeden zákon z roku 23. Pak jsem si asi donesl na psací stůl tu knihu a chtěl jsem si napsat poznámku. Ale protože se na mě ten svazek pořád zavíral, položil jsem ten dopis. Položil jsem tam podle všeho ten dopis. A pak jsem nejspíš knihu sklapl a mechanicky ji odnesl na místo. Ale že jsem do té doby šel podvědomě ze sna se podívat, to je, neříkej o tom nikomu. Lidé by si třeba mysleli, on to nedělá slušný dojem, tyhle záhadné psychologické úkazy. Za chvíli pak už pan ministr hlaholně telefonoval ministrovi vnitra. Halo, pane kolego, tak ten ztracený dopis, ale kde pak? Nejste na stopě, já už jej mám v rukou. Cože, jak se našel? Pane kolego, to vám neřeknu. Víte, jsou metody, které vy v ministerstvu vnitra ještě neznáte. Ale já vím, vaši lidé dělali, co dovedou. Za to ani nemohou, že nejsou na výši. Ne, nebudeme raději o tom mluvit. Prosím, prosím. Servus, pane kolego. Tak, konec povídky. A příště budeme číst povídku Ukradený spis. Mějte se hezky a ahoj.